Nejdřív vám musím povědět, co se u nás přes prázdniny stalo. K našemu brnskému salešníkovi Alfonzovi, kterému na jaře bylo 10 let, přibyl nový člen rodiny. Alfonzi, pojď, půjdeme kousek dál ještě, protože na nás čeká poradce chovu, pan Tomáš Trdla, který nám to nové plemeno toho tvého nového bráchu představí. Buďte tak laskav, řekněte nám, co to je český horský pes. Český horský pes je takový všestranný kamarád do přírody pro lidi, kteří tráví hodně času venku, rádi chodí do lesa, do přírody, tak otužilé plemeno, které obstojí v létě, v zimě, prostě v podmínkách v českých horách, naprosto bezproblémový kamarád. A myslíte si, že se hodí i k dětem? Já si myslím, že určitě se hodí k dětem, akorát tady bych právě zdůraznil, je dobrý vzít si od štěňátka k malým dětem. Většinou u starších psů už pořizovat malé děcko může být problém, že ty psy jsou dost své hlavy, tvrdohlavý, ale pokud je to od štěňata, tak nikdy žádný problém nenastane. Máme zkušenosti s berňákem. No. Myslíte si, že se nám povede stejně, jako jsme naučili chovat se tady na zahradě berňáka, že se nám to povede i s tím českým horským psem? Já si myslím, že určitě bez problému, protože Alf mu bude takovým přítelem a vzorem, že mu předá ty zkušenosti a bude ho víc na těch jeho prvních krocích tady v zahradě a pomůže mu překonat to úskalí styku se světem, styku s dětmi, styku s dalšími psy, takže bude mít vynikající učitele. My máme zatím takovou zkušenost, že Alfons nechce s ním být v jednom kotci, že když tam za ním ten malý přiběhne, tak Alfons se zvedne a odchází. Budou spolu někdy bydlet, budou spolu spát, budou spolu žít? Já si myslím, že určitě, protože když se kouknete na ty zahradě, když třeba vyběhne z toho výběhu na tu zahradu, tak určitě malý štěně vyhledává velkýho psa a budou spolu ležet na zahradě a jenom otázka času, třeba až se trošku víc ochladí, teďka byly teplý letní dny, takže v tom kotci pro ně na ty dřevěné podlaze nebyl ten chládek, který oni mají rádi, takže vyhledávalo to štěně taky ten betonový schod nebo prostě něco chladnějšího a nemělo potřebu prostě chodit do toho výběhu. Zrovna tak, když on vlastně si šel lehnout, chtěl mít ten svůj klídek a to štěně, který prostě teď je živý, temperamentní, za ním přiběhlo do toho výběhu, tak to bylo ne, že by ho neměl rád, ale on chce si odpočinout, je to starší pes, chce mít svůj klídek, tak mu tam ten prostor udělá a jde si najít někde svoje místečko, kde prostě chvilku v klídku bude odpočívat, takže v soužití bych neviděl žádný problém. Vy o tom soužití mluvíte tak, jako kdyby si to ta příroda vyřešila sama, jako kdyby se ti psi měli sami domluvit, ale neměli bychom proto taky udělat něco my, chovatelé? No, já si myslím, že nejlepší je vždycky nechat velký kus ty práce na ty přírodě a nechodit na to moc vědecky, protože zkušenost většinou je taková, že to soužití u těch zvířat, pokud do něho člověk moc nezasahuje, tak se většinou vydaří. Samozřejmě zasáhnout se musí ve chvíli, kdyby vznikaly nějaké extrémní jevy, ale to nepředpokládám, že nastane, protože ty projevy nebyly. A věřím, že zase starší pes vždycky má mraky zkušeností a toho mladého tím životem provází, ukazuje mu, co má dělat. A zároveň zase ten mladý pes tomu staršímu dodává tu energii a je prokázaný, že mu zpravidla prodlužuje život a pomůže mu překonat nějaký to úskalí toho doznívajícího věku a toho doznívajícího elánu. A skoro bych řekl, že dost často starší pes i omládne a stává se dobrým učitelem pro mladýho psa.